Promiňte, že vás ruším tak večer, ale je tam slečna Kamila Števková? Dobře, to souhlasí. Víte, stala se taková situace. Jeden kamarád tady mi řekl, že jste sousedka Daniela Křoka, je to tak? Ano? Víte, promiňte, že vás ruším tak pozdě, ale opravdu je to akutní. Potřebuju s ním nutně mluvit a jestli byste za ním nemohla zajít a... Ale víte, ono to je fakt akutní. Fakt, opravdu? A nevíte někdo jiný ze sousedů nebo tak, nějaké číslo, prosím? Protože mě to je opravdu trápné, že vás tak ruším pozdě a... No, já na něho mám právě číslo, jenže on je prostě mimo signál, on má vypnutý telefon, já nevím... Já? Já jsem Petr Sikora. Z Hradku, možná znáte. Povídění. Jezdíte vlakem? Jo. No, soudím, že jste ospal, tak já vás nebudu dál rušit, no. Tak, mějte se na sklo. Dobrou noc. A promiňte, že ruším. Dobrou.